sobotu vyhrál A-tým ve Vysoké nad Labem 5-2. Nemáme bohužel záznam, tak aspoň jsem poprosila na rozhovor Michala Palmu, aby nám k zápasu něco řekl. Míšo, děkuji, že jsi tady počkal po utkání. A jak to probíhalo? Tak drželi jsme se taktických pokynů. Podařilo se nám chytnout začátek, což většinou není náš jako silný šálek čaje. Začátky nám moc nejdou, ale podařilo se nám to. Dali jsme gól na 1-0. Snažili jsme se být na míči, ale to se nám začalo dařit až v druhé polovině prvního poločasu. Každopádně se nám podařilo nějak dokopat první poločas a hlavně navázat na začátku druhého poločasu, kdy jsme dali víc gólů a vlastně jsme se dostali do vedení 4-1, no a pak už jsme to nějak s týmem dokopali do vítězného konce. Padlo 7 branek v prvním poločase. Já vím, že se proti Třepši kopali dokonce 2 penalty. Je to tak. Jednu Miky chytil. No. Vystihlo stranu, odrazilo se to a zvládli jsme to dostat na roh a pohlídat si to. A z druhý, bohužel, to se nepovedlo, měl to kousek od sebe, ale nedokázal to chytit. Penalty jsou loterie, to se stává. V každém případě, myslím si, důležitá výhra. I trenér to komentoval na Facebooku. Jo, souhlasím. Ve Vysoký se to hodí. Teďka jsme měli sérii zápasů, kdy jsme ztráceli body, když jsme třeba byli na hřišti lepší, tak si myslím, že tady to nás jako posune a doufám, že na to navážem v dalších týdnech. Ty jsi mi před rozhovorem říkal, že si toho moc nepamatuješ. Na konci na tebe byl faul. Co se stalo? No, šli jsme do breaku v poslední minutě a já jsem si moc předkopl balón, chtěl jsem jít dostřelit, to se nepovedlo, tak jsem to na poslední chvíli posouval kamarádovi doleva a přišel hlavně zákrok, no, na stejnou nohu. Ještě teď to bolí, ale padl z toho gol, takže můžu být spokojený jedině. Co ti víc vyhovuje? Záloha, kterou hraješ normálně, nebo post, na který ti včera postavil trenér? Povídal, že v 10 večer měl hotovou sestavu. Je mi to asi jedno. Dokážu zahrát obojí, si troufám říct, takže je mi to asi jedno. No. Ale radši na straně někde, než ve středu zálohy, tam se moc necítím. Vás teďka čeká několik těžkých soupeřů. Co ti k tomu napadá? Tak jak říkám, no, myslím si, že dokázali jsme bodovat jako už s více soupeři, i když jsme jako ze hry neměli třeba tolik, a já si myslím, že teďka nás ten výkon o víkendu hodně jako posunul a věřím, že budeme bodovat i s týmy jako z horních pozic, které nás čekají v následujících týdnech. Já vám budu přát, abyste si tu formu odnesli i tady do těch utkání. Teďka vás ve středu čeká Jaroměř, to je pohár. V sobotu pak hrajete doma. Hnedka první těžký soupeř, a to Chlumec. Tam zvu všechny fanoušky 16:30 výkop. A ještě před vaším utkáním budeme předávat ceny nejlepším střelcům, takže se tady sejdeme už ve 4. Přijďte od těch nejmenších, navíc budeme předávat i za nejhezčí góly ceny. Takže my se na vás těšíme a Míšo, děkuju moc. Díky.